Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a jistě jste si všimli, že jsme úplně v jiném prostředí a to proto, že vám chceme ukázat Monarii tady na obchodě na Ostrožné 38 v Opavě, takže vy místní určitě nás navštivte, bohužel zítra je zavřeno, to tady říkám úplně na plný plyn, protože se hodně ptáte, každopádně v pondělí vás určitě přivítáme s otevřenou náručí a s nádhernou modrou kolekcí Monary. Dnes to máme odlišné a úplně jiné a Monary se představuje v modrých odstínech. Opravdu tu najdete paletu od překrásné šedobéžové, která krásně právě doplní ty modré odstíny, až po temnou půlnoční modrou a její krásné odlesky stříbřitých nitek. Takže skutečně si mnoho žen přijde na své a my jsme to pojali dneska trošku jinak proto, abyste viděli Monary na různých osobách, na mých kolegyňkách i na mě. A každá z nás jsme si vybrali svůj nejoblíbenější outfit z celé kolekce. Každá z vás jistě čeká, že začneme mým outfitem, ale nebude to tak. Poprosím Míšu, aby vám představila to, co si vybrala ona, co ona má za to srdcové, to, co by chtěla nosit v realitě a ona vám i vysvětlí, proč to chce nosit a proč je Monary tak úžasné a skvělé. A milé ženy, my už to víme, prostě Monary opravdu patří mezi značky, kde cena a kvalita je prostě v symbioze a to pro vás hledáme absolutně vždycky. No a teď už pojďme k té Míše, která představuje překrásný svetr značky Monary. Dobrý den. Tak jak jsem byla vyzvána, mám na sobě ze značky Monary svetr a kalhoty. Vybrala jsem si tuto kombinaci z toho důvodu, že ráda chodím ve věcech, které jsou mi pohodlné, v kterých se cítím velmi dobře. A teď je období na ty svetříky a toto je svetřík, který prostě patří do srdcovky z té kolekce pro mě. Je v úžasné barvě, má lurex, což miluju, což má vlastně Monary na hodně svých oděvech. A tady si myslím, že i oči, kdo má třeba ty modré, takže se krásně zvýrazní, ale je v něm velice příjemně. Má ten spadlý roláček, což je úžasné, materiálově, střihem. A vzala jsem si k tomu kalhoty, které mám ráda chodím v kalhotech. A jsou to úzké kalhoty, můžou vlastně se dát i do vysokých botů, což je taky příjemné, to také zbožňuji. Líbí se mi kombinace i těch barev světle a té modré, tak jak to teď Monary nakombinovalo. Cítím se příjemně. A já vám ještě ukážu tajemství outfitu Míši zblízka, protože je pravdou, že na Míše nejdou vidět úplně ty detaily do spod, je to jasné, nemůžeme ukazovat úplně všechno. A toto je velmi, velmi příjemný neoprenový materiál, který vám přinese to, že postavu krásně stáhne. Máme ho v černé a v tady této velmi zajímavé barvě. Ona patří do škály šedých, ale má podtón béžové, takže je to výborná barva právě na kombinace a kombinovatelnost. Zároveň si všimněte těch švů, které jsou tvarované tak, aby postava vypadala prostě báječně. A Monary s tímhle umí prostě pracovat. Míša na sobě měla překrásný rolák s lurexem, který nekouše. A to je velmi důležité tady podotknout. Mnoho z vás se bojí lurexových vláken, že je prostě sežerou zaživa, jak se říká. Tady to tak není a kdo zná Monary, tak to ví. Kdo by chtěl ještě využít stejného střihu a stejného nápadu od Míši, tak ho máme ještě právě v té šedé. Míšu jste si užili naplno a teď pojďme na Janu. Co pak pro vás připravila Jana jako oblíbený outfit? Jani, pojďte mezi nás, takhle tady, mezi diváky. Ano, máme tady kožíšek. A já už tady Janu nechám, ona vám bude povídat o tom, proč a co si vybrala právě ona. Moje milé, já jsem si vybrala jako základ basicový roláček. Každý, kdo mě zná, tak ví, že jsem milovnice basicu, ale vždycky něčím ozvláštním. A to Monary umí. Takže mám tmavě modrý roláček s lurexovou nitkou, který je naprosto geniální. Mám ho asi ve třech barvách. Je fakt
skvělý. Potom jsem trošku vyšla ze své komfortní zóny a to je kožíšek. Nejsem úplně milovnice kožíšku, ale ten je něčím mě zaujal, je geniální svojí barvou. Necítím se v něm taková jako velká, hodně oversizeová, krásně s tím tělem splyne, takže opravdu, kdo není úplně kožíškový, ale trošku si s tou myšlenkou pohrává, tak doporučuji. A spodní díl mám kalhoty volného střihu, to jsem taky trošku vyšla ze své komfortní zóny. Ale takové kapsáče, ale taky jsou takové delikátní svojí barevností a střihem. Já velice děkuji Janě za nádhernou prezentaci a já jenom podotknu, že tento kožíšek najdete také v zelené, takže milovnice zelených odstínů mohou jásat. Je to úplně totožný střih, jako měla na sobě Jana. Také kalhoty, které měla na sobě, můžete najít v posledních kouscích v černé, kdo by se obával na podzimní a zimní měsíce využít světlé barvy ve spod. Avšak je to velký trend a pojďme si to užít, pokud je to prostě v nabídce a jak říká Monary, kalhoty umí, takže kdo se bojí děličku a proznačení, zvolí ty neoprenové od Míši, kdo má rád to moderní, to aktuální a chce vyzkoušet nějaké skvěle padnoucí kapsáče, kde ta kapsa, prosím, je opravdu do elegance a mají vysoký pás, takže krásně podrží i party bříška. No a já mám pro vás dneska veliké překvapení a přizvu si opravdu kolegyňky k tomu, aby jsme vám to překvapení prostě řekli společně. Máme pro vás skvělou informaci, která určitě potěší všechny zákaznice. A které zákaznice, Jani? Milé e-shopové zákaznice, moc vás zdravím a máme pro vás malé překvapení. Od teď do neděle 19.11. vás čeká velmi příjemná sleva, a to 10% na všechny kabáty a bundy Monary. Máte se na co těšit? A jak to udělat? Zadejte tento kód. No a Jani a Míšo, a teď posmutnili všechny zákaznice, které k nám chodí do naší kamenné prodejny v Opavě a říkají si, no dobře, no a jako jak teď, jako co mám dělat, že jo, protože zítra máme zavřeno, už jsem říkala v ten pátek, mimořádně, no a my jsme samozřejmě pro vás také něco připravili a co to vám sdělí Míša? Když přijdete na kamennou prodejnu, nemusíte být vůbec smutné. Tady si krásně kabáty vyzkoušíte, nakoupíte a když přijdete platit k pokladně, tak zadáte tento kód ve dnech pondělí, úterý 2021 a bude vám odečtena sleva z kabátů a bund značky Monary. A já jsem si zvolila samozřejmě bundičku, tak aby už jste chytli inspiraci k tomu si udělat radost s naší slavičkou, která teď aktuálně odstartovala na www.lagabriela.cz. Monary bundy umí, ono prostě, co si budeme povídat, tato bunda do pasu, výborná právě k sukním. Chtěla jsem vám ukázat, že i k sukním vypadá právě tato délka skvěle. Náplety vnitřní, takže nic neprofoukne, je to taková skvělá bundička do auta, protože zase opět víme, že mnoho z vás cestuje hodně autem. No a můj jeden z nejoblíbenějších svetrů, je vám to asi jasné. Já mám ráda třpytivé efekty, mám ráda zajímavé věci, jiné věci, no a opět lurexová nitka, ombre efekty, to znamená přelívání jedné barvy do druhé a je to vlna, takže přestože já pod tím teď aktuálně mám pouze spodní prádlo, tak je v tom teda opravdu horko. Nebojte se toho, všechno najdete na našich stránkách a my se pojďme podívat ještě na poslední video na různé kombinace a variace se značkou Monary. Thank you.
pořád Móda bez mola se nachýlil právě ke konci, takže já vám děkuju za sledování. Líbili jsme se vám, bavíme vás, tak dejte like. Všechny aktuality, novinky, sledujte Facebook, Instagram, no a tady bude lítat takovéto kolečko, když na něj kliknete, tak už se nás jen tak nezbavíte a jste součástí naší rodiny La Gabriela. Děkuji vám, že jste, milé ženy, a užívejte nadcházející víkend, vlastně dá se říct prodloužený víkend, takže pokud někde cestujete nebo jste na nějakých dovolených, tak naberte sílu, protože se blíž a blíž blížíme právě tomu nádhernému času, času Vánoc. A s tím se s vámi také rozloučím. Mějte se krásně, nashledanou.